to s kajakem, čoutky, lajky. A dneska budeme hrát Blade Ball. Už jsem ho hrála s Devy a teď tady mám kajaka. A určitě mělo strašně moc zhlédnutí a lajků, tak proto jsem si chtěla natočit další díl tady s kajakem. A momentálně probíhá hra a my čekáme na další. Pochylím kajaku, jak se máš? Dobrý. Tak to je dobře, protože dneska se pokusíme být aspoň jednou první. Ať je to v týmech, nebo je to v klasickém prostě, tak se pokusíme být aspoň jeden z nás první. Dávám klasické, nebo... Týmy, dáme týmy. A nechceš dát teď, no fajn, tak týmy. Jakože když to vyhrajeme, tak se jako to... Děláš si srandu? On se hebl. Jak chceš vyhrát doslova, když pořád umíráš? Nevadí. Ale jsem ráda, že to moc na mě nelítá, protože... Souboj! Super, takže já jsem tady sama proti červeným, no tak to je perfektní. To jak mám porazit všechny červený? Ne, tak dobrý, jsem tady ještě s cápkem. Jo, ne my, on je jeden červený, aha. Já myslela, že jsem sama. Takže on byl jeden červený ještě. A... Aha, no, tě vidím tady. Máš celkem zvláštní skin, ale nevadí. Jako já o sobě ani nemluvím, já mám divnej taky, ale určitě ne tak divný, jako máš ty. A dáme klasické, protože už jsme týmy měli. Nebo teď bylo asi klasické, ale předtím jsme měli týmy. Tady ta mapa a my jdeme hrát. Doufám, že teď vyhraje aspoň třeba kajak, nebo já, i když to si nemyslím, protože tady jsou fakt jako dobrý lidé. Dobří lidi, no to je no. Prostě jsou tady dobrý, no letí to na tebe, tak se snáš. Buď F-ko nebo, no vidíš, že ti to jde. No, teď to letí na mě. Já jsem někoho eliminovala. My jsme tady nahoře na tu sloupu, kámo. GG, ty jsi tam vyskočil? Jo, já mám ten mega jump. Jo, aha. Tak to jo. Jako ty máš tu výhodu, že můžeš poslat jako z výšky ten míč. No, anebo tam na to. Letí nice. To po mně. Já se někdy bojím, protože mě někdy prostě to nefunguje, ten štít, nebo prostě to jakoby, no, shit, já jsem se to nevšimla. Ten prostě tady ten blok, tak mě prostě to nefunguje někdy. A já se někdy bojím, i že mě to prostě trefí, až to prostě podělám, jako třeba teď, ale to se nepodělala, to jsem nedávala jenom pozor, takže tak. Takže já jsem teďka v top 4, takže jakože v top 5 jsem zabil nějakýho borce nebo boriny. Borci tam zápasí mezi sebou. GG. To jsi podělal trošku. Nesmíš to mačkat tak brzo. Jako... Trošku hodně. Nemůžeš to mačkat tak brzo. Jo, ono už někdo vyhrál. Ok, tak jdeme na další kolo. Co chceš? Mě jako celkem zajímá, co je to poslední. Je to poslední. To je asi random, ne? Nebo já nevím, já to neznám. Ty krásu, kámo. Ok, letí to hned po mně. Doslova. Reálně, je to taky. Ok, takže ani jeden z nás to nedal a dáme poslední 2 hry. Klasické. Takže můžeme buď, no, aha, tak já to nestihla. Tak, ale bude asi nejspíš klasický, takže. Máme takovouhle jungle mapu. Co? Mapu? Ne. Co to je to? Takže zase to letí po mně, jako vždycky, že jo? Takže, Cápek tady prostě rychle běží. Co, ty jsi zase umřel? Já jsem si nastavil zmrazení. GG. Ne, to prostě speedu. Počkej, proč mám tady schopnost toho mražení toho míče? Já mám teďka nastavenou speedu, kámo, a já nevím proč. Mě to prostě nějak změnilo. A já jsem jí to zmrazila. Já jsem to nevšimla, toho míče. GG, no to jo. Takže už jsme tady, kolik nás tady je? Ještě hodně, ne? Asi 6, nebo já nevím, já neumím počítat, ale tak. Moje matematika je na hodně nízké úrovni. Už jenom, že ty si to můžeš vylepšovat. Co? Já zhebla! Ty si ty schopnosti můžeš vylepšovat. No nekecej, fakt. Objevil si něco, co jsem já v životě neobjevila. A to vylepšovací schopnosti.
Hej, really, to jsem fakt jako nevěděla. Myslím, že točit kolo štěstí. OK. Chceme dát zase 2 týmy, ale je to 2, 2, zase... Je to zase reálně 2-2-2, jakože na každý, takže mě zajímá celkem, co bude, ale podle mě bude klasický. Nebo týmy. Protože většinou, když to tak, no, nebo týmy, záleží, co bude, Klasika. No, klasika, no. Nebo možná je to poslední, no, já nevím, ale asi klasický, takže to bude poslední hra a nepokaž to, prosím, zkusme vyhrát. Aspoň jeden z nás, i když to si nemyslím. Ale... Já už vím ten randomizer. Ty jsi zhebl. Random máš schopnosti. Svý. Teď to máš random schopnosti. On se ti mění ty schopnosti. Okay. Kámo, proč jde ten míč pořád? Oh, on to zmrazil ten... Tegeš. Hezky. Eliminovala jsem někoho. Ale já nesnažím vždycky, když to někdo reálně zmrazí. Protože vy, jako máte si čas na to utéct co nejdál, a protože to potom se strašně moc rychlí, nebo ne strašně moc, ale prostě je to potom rychlejší. A když je to jako třeba blízko u vás, tak je to GG. Teď jsem to zmrazila. To je ty... Co to udělal, kámo? Mě asi teleportoval, nebo co? Takže potom příště budeme hlasovat na klasické, protože na tom random... No příště už ne, tohle je poslední hra. Ne, říkal jsi 2, ne? No ale však už jsme... No tak fajn, dáme ještě jednu potom hru. Pokud tady to nevyhraju, což si myslím, že nevyhraju. Nebo se nedostanu aspoň do top 2. Super. Jo, protože super. Takže lidičky, já se s vámi loučím, dejte like, odběr a zatím ahoj.